Dobrý den, moje jméno je Jan Slanina a v tomto videu si ukážeme návod na vytvoření designu stropního závěsného svítidla. Uděláme si skýnitko tohoto svítidla. Toto skýnitko bude definované křivkou, kterou máme nakreslenou v pohledu zepředu, a křivku příkazem plocha rotovat orotujeme kolem svislé osy. Počátek osy rotace bude 0, Enter, a s klávesou Shift podržím svislý směr nahoru. Pro urychlení práce, abych nemusel psát výchozí úhel 0 stupňů, cílový úhel 360 stupňů, můžu přímo zvolit volbu plná kružnice a proběhne automaticky rotace této profilové křivky kolem 360 stupňů, kolem celé kružnice. Takže toto je ten náš základní objekt a smyslem tohoto cvičení bude, že si na tento objekt naneseme nějaké stříhací objekty, nějaké válečky nebo nějaké kytičky a pomocí těchto objektů nakonec v této ploše budeme stříhat otvory, kterými bude pronikat světlo a bude osvětlovat zdi a okolí toho svítidla. V pohledu zhora mám připravené kružnice, ze kterých si vyrobím tu výslednou kytičku nebo ten motiv, který budu potom vyvrtávat do plochy toho skýnítka. Vyberu si všechny křivky a v menu Křivka, nástroje pro úpravu křivek, teď bohužel nám to kvůli nízkému rozlišení vyjelo mimo obrazovku, je tu nástroj Boolovské operace s křivkami. Pokud tento nástroj vyberu, tak teď můžu pomocí tohoto nástroje klikat do různých oblastí těchto křivek a pokud kliknu do nějakého místa, které je ohraničeno uzavřenými oblastmi křivek, tak jako bych do těchto křivek vylil barvu. A když kliknu pravým tlačítkem myši, tak hranice této oblasti se změní na samostatnou křivku. Pokud kliknu vně této oblasti, někam mimo tyto křivky, tak se vyplní celý vnitřek tvořený těmito křivkami a označená je celá vnější hranice křivek. A to je tvar, který chci vytvořit. Takže tento příkaz, Boolovské operace s křivkami, je nejrychlejší metoda, jak z nějakých křivek, které jsou různě přes sebe, různě se protínají, co nejrychleji vytvořit nějaký jejich vzájemný tvar, který obklopují. Pravým tlačítkem příkaz dokončím a můžu smazat všechny vstupní křivky a zůstane mi tato výsledná křivka. Přesunu si křivku do jiné vrstvy a příkazem těleso vytáhnout rovinou křivku přímo. Si vytáhnu z této křivky těleso, kterým budu stříhat otvory do plochy skýnítka. Původní křivku už můžu smazat a nechám si pouze to těleso. Teď si příkazem křivka, křivka z jiných objektů a vytvořit UV křivky. Z plochy toho skýnítka vytvořím UV křivky této plochy. Je to něco, co by se dalo vzdáleně přirovnat k nějakému rozvinování plochy. Není to přesně rozvinutí plochy, ale je to něco podobného. Je to vlastně rozvinutí parametrického prostoru té plochy, neboli UV souřadnic té plochy do 2D roviny. Z tohoto obdélníka, který vznikl rozvinem parametrického prostoru té plochy, vytvořím příkazem plocha rovinné křivky novou plochu, která bude sloužit jako výchozí plocha pro nanesení kopie těchto válečků nebo těchto řezacích objektů na povrch toho oranžového skýnítka. Nejprve si tyto objekty rozkopíruji na plochu a při tom kopírování si vypnu historii, vypnu si záznam historie. To proto, abych, když potom změním tady ten výchozí objekt, aby se mi nezměnily všechny kopie, všechny následné kopie toho objektu. Takže si vypnu záznam. Spustím příkaz kopírovat a vytvořím několik kopií těchto objektů. Zhruba tolik, kolik budu chtít na tom výsledném skýnítku těch otvorů, kolik tam budu chtít mít těch perforací. Můžu ještě některé objekty zvětšit, případně zmenšit, natočit
aby nebyly všechny úplně stejné. Tak, můžu pár těch objektů otočit. A pomocí funkce deformace podle plochy všechny tyto objekty nanesu na tu cílovou plochu. Příkaz deformace podle plochy pracuje s historií a toho právě využijí k tomu, abych mohl s těmito objekty ještě po té cílové ploše posunovat, abych mohl ty objekty tak, jak je budu vidět v tom prostoru, případně různě přeskupit, eventuálně zvětšit, zmenšit, natočit, tak, abych mohl ten objekt navrhovat, aby ho mohl designovat přímo na tom skutečném tvaru toho skýnítka a ne pouze tady v té 2D rovině. Zapnu si záznam historie, pravé tlačítko na zaznamenávat historii a zapnu si vždy zaznamenávat historii. Vyberu si všechny tyto řezací objekty a příkazem transformace deformovat podle plochy je nanesu na tu oranžovou plochu. Nejprve vyberu základní plochu a pak kliknu na tu cílovou plochu. Protože jsem klikl na tu základní plochu v tom levém horním rohu, tak i na tu cílovou kliknu v tom levém horním rohu, protože tato plocha je svinutá a tady vlastně levý horní roh a tady končí pravý horní roh té plochy. Nesmím zapomenout na důležitou věc, musím zatrhnout volbu tuhý rovná se ano, aby se ty válečky nedeformovaly, aby se pouze zorientovaly kolmo k té cílové ploše. Takže kliknu na cílovou plochu a toto je výsledek. Válečky byly zorientovány kolmo k té cílové ploše. Teď si všimněte takovéto pěkné designové věci, která nám může sloužit k tomu, abychom ještě měli možnost ten objekt nějakým způsobem upravovat. Pokud chceme hýbat i s tvarem toho skýnítka, tak můžeme pomocí historie pohybovat s řídícími body té stupní křivky a tím se nám bude měnit ten objekt, který jsem rotoval kolem osy. Eventuálně můžu příkazem rekonstruovat tuto křivku zrekonstruovat a dát jí více řídících bodů, třeba 4. OK. A mám zase více bodů, pomocí kterých můžu tu křivku deformovat a můžu měnit tvar toho skýnítka. Další místo, odkud můžu měnit tvar nebo uspořádání té cílové plochy, je pohybování s těmito objekty na té základní desce. Pokud budu hýbat s nějakým objektem, tak ten jeho nabalený protějšek na té cílové ploše se bude pohybovat stejným způsobem. Když třeba uvidím, že někde mám nějaký volný prostor, že bych někde chtěl s těmi objekty trošku pohnout, aby nebyly moc u sebe, tak můžu hýbat s daným objektem na té rovné desce. Tady ho máme vpravo dole. A tento objekt se bude hýbat po té obecné ploše. Takže de facto já můžu takhle jezdit s objektem po nějaké obecné ploše. Tím, že zprostředkovaně pomocí této funkce a pomocí historie pohybuji s tím objektem v té výchozí rovině, tak mi ten objekt jezdí po té cílové rovině. Můžu s ním takhle hýbat po cílové rovině. Ten objekt můžu samozřejmě otáčet, můžu ho zvětšovat, zmenšovat. A jakákoliv změna se opět projeví na té cílové ploše. Pokud si v tuto chvíli ten model uložím, tak se mě veškeré nastavení té historie uloží společně s tím modelem a při opětovném otevření toho modelu můžu zase hýbat s těmito objekty, můžu hýbat s tvarem té tvořící křivky a všechny objekty se budou přizpůsobovat díky historii tomu svému aktuálnímu stavu, tvaru, poloze a nebo velikosti a natočení. Nakonec, pokud už jsem s tím tvarem hotov a už s tím nebudu chtít hýbat, tak si udělám z této plochy nějakou skořepinu, nějaké těleso. Můžu to udělat dvěma způsoby, buď to vezmu příkaz plocha odsadit plochu a odsadím plochu třeba dovnitř o nějakou vzdálenost, dejme tomu 3 mm.
přitom ještě zvolím volbu těles rovná se ano a vznikne odsazení do nějaké tloušky tělesa, nebo uzavřu toto těleso příkazem uzavřít rovinné otvory, ty rovinné otvory se automaticky uzavřou a příkazem skořepina tloušku skyny zadám 3 mm, výjmu tady tyto hrany, pravé tlačítko, a vytvořím tenkoskynou skořepinu o tomto průměru. Posledním krokem bude odečtení bulovský rozdíl všech těchto odečítacích objektů, pravé tlačítko, a toto je finální tvar našeho modelu. Ještě můžu eventuálně, pokud bych chtěl jiný materiál na vnějšek a jiný na vnitřek, vyjmout z toho modelu tu vnější skenu a tu vnitřní skenu přesunout do jiné vrstvy, kde budu mít nějaký jiný materiál, například té výchozí vrstvy, která má bílý materiál, a tím budu mít jiný materiál na té vnější skeně a jiný materiál na těch bocích a na té vnitřní skeně. Takže toto je v rychlosti takový stručný návod, jak můžu postupovat, pokud budu chtít designovat nějaký výrobek, který má na sobě nějaké otvory, nějaké perforace a budu chtít v reálném čase a na tom prostorovém objektu mít možnost manipulovat s těmi řezacími objekty, s těmi odečítajícími objekty a budu chtít ten objekt vidět tak, jak bude vypadat a pomocí historie můžu s těmito objekty manipulovat. Potom ve finále, až ten objekt odečtu, pak ta historie je porušená, nebo tím, jakýmkoliv způsobem budu editovat ten finální objekt, udělám skořepinu, uzavřu rovinné otvory, tím se ta historie poruší, ale pokud si ho předtím uložím do souboru, tak ta historie zůstane v tom souboru zachovaná a do budoucna budu moci s tím výrobkem dál manipulovat, budu moct dělat nějaké další varianty toho výrobku, protože ta historie se do toho souboru uloží a při opětovném otevření můžu s tou historií zase dál manipulovat.